Ty vole, kdo mi to říkal, vole? Ej, kdo mi to říkal, vole? Čo, nevím. Že kdo si šel, vole, do toho ty vašku, vole? To je, víš, vole, s kubákama, vole, jak kdyby z hory, že? Monterka, vole. Takže, že já chci to nové RSO, vole. Že já chci to nové RSO, vole. A že, jo pane, ale víte, vole, jak byste to dlouho splácel? A on pičovi tam, vole, že on jako, víš co, jenom si udělal piču, on si na to našetřil, že? Tak on to hodil na stůl, takže dáme si kapičko. To jsou mrdky, vole, že? No, vole, jak nemáš piču, no, a drop piču, nebo no. Co? Smrdí, vole. Večer s tím z hospody, že? Hlavně budíku. Kořenek, vole. Že dívej, tady máš nějaké ty žetony na benzínku kořenek, alkohol, vole. Já tak zatočím, tak nám kineťáky. Benzín, no? Dobře. Dobrá, rozum.